2001 vypadá v naší pop music tak, jak by asi ve hvězdném datu vesmírné Odyssey málo kdo, natož A.C. Clarke, předpokládal. Na 80s party v různých pražských klubech bývá až k zalknutí narváno. Playlisty nejsledovanějších radiostanic připomínají hitparádu Suprafonu z podzimu 87. A mezi televizními baviči jsou stále nejpopulárnější ti, kdož se dobře zavedli už před rokem 1989. Člověk, který nestratil paměť, se tomu všemu, a to minimálně, diví. Jiní nevěřícně kroutí hlavou, případně se snaží nemyslet na naskakující husí kůži. A ti impulzivnější z nás mohou třeba i začít metat tupé předměty. Ať už patříte k těm nebo o něm, řekli jsme si, že nebude na škodu vám tohle období naší popkultury připomenout. Protože, jak se říká na Jamajce, roots mean culture. Přeji vám hezký večer z klubu U Bílého koníčka. Za malou chvilku se dozvíme jména osobností roku, vyhlášených televizním klubem mladých. Sami uvidíte, že jsou to mladí lidé ze všech oblastí našeho života a ze všech koutů naší republiky. Ceny budou předávat zástupci televizního klubu mladých, ústředního výboru Socialistického svazu mládeže a cestovní kanceláře mládeže. Speciální vydání Paskvilu, ve kterém se osmdesátkám chceme podívat na dnes už trochu hnící zoubek, jsme zahájili v tehdy typické strnulé svazácké atmosféře televizního klubu mladých a budeme v ní pokračovat, neboť takhle to tehdy bylo normální. Pro začátek můžeme konstatovat, že užívat si retra 80. let může být v rozumných dávkách docela legrace. Pokud ale člověk tuhle éru zažil jaksi v premiéře, zas až takový odvaz to nebyl. Díky přečetným reprízám a výběrům z televizních archívů, kam jsme se v rámci přípravy tohoto dílu na několik dní ponořili i my, může člověk průběžně porovnávat aktuální výkony jednotlivých umělců s těmi, které předváděli v letech před převratem. Překvapivě nenachází velkého rozdílu. Kluci a holky jsou dnes jen trochu odvázanější, především pokud se hovorů o sexu týče, a možná hlučnější. Většině našich měst snad není obchodu, kde by neřvalo Rádio Impuls, které s takovým gustem recykluje české hity 80. let. Při bleskové návštěvě trafiky či benzínové pumpy to ještě jde rozdýchat. Pokud vám ale v restauraci naperou do hlavy Ne pětku ne od Pepíčka Melena, nezapomenutelnou skladbu Večerníček v podání Karla Černocha a takovou tu skladbu, ve které Ladislav Vodička popisuje, jak dojel nákladňákem až do Ústí nad Labem, a to vše ještě předtím, než je na stole polévka, začíná být naše dnešní situace trochu vážná. Byl náhodou starý voda. Ten je starší než sám čas. Povídá hochu, jak dlouho už jezdíš s tou škatulí. Víš, já jezdil snad se vším, co by měl 4 kola. A ty tu brečíš nad tou jedinou jízdou. Já jsem najezdil 1000 kilometrů. A můžeš mi věřit, když ti tady povídám. Řidič, ten tvrdý chleba má, musíš znát volant, prsty, spojku a plyn, palce, písty a rychlostní skříň, chladič, čerpadlo, diferenciál, sytič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventily, baterie, stěrače, duše, pneumatiky, pera, tlumiče, šasí, svíčky, řídel a blok, ložiska, poloosy, lanka, ojnice, rysky, přerušovač, to dobrý řidič zná. Já vím, že řidič tvrdej chleba má. Symbolický význam měl v té dekádě rok 1984 kvůli antiutopickému románu, v němž kdysi popsal svou vizi téhle doby George Orwell.
Ta kniha se v tehdejším Československu samozřejmě koupit nedala. Kdo si ji ale nějak sehnal, měl pocit, že si ani číst nemusel, že v ní jsou věci, které důvěrně zná, že v ní jsou popsané i jeho vlastní pocity. Jednu věc ale Orwell přeci jen nepředvídal nebo vynechal. Československou pop music. V jeho knize Ulicím a domácnostem dominuje obraz vševidoucího velkého bratra, asketicky zaťatého, přísného a trestajícího. Českoslovenští velcí bratři byla ale parta obtloustlých mužů v nepadnoucích propocených oblecích. Jejichž vkus a intelekt nestál za moc ani v dobách, než se dostavila senilita, která u nich v 80. letech propukla na plné obrátky. Vážené soudružky, vážení soudruzi, drazí přátelé, dovolte mi, abych při příležitosti letošního 1. máje... Na druhou stranu, ne, že by se tehdy už nebyli schopni projevovat nebezpečně. Dost lidí něco takového může z vlastní zkušenosti potvrdit. Proto, aby si člověk udělal obrázek o tehdejší atmosféře gerontofilního kultu, kdy prim hráli Šediny a Tesil, si stačí pustit ukázku z tehdejšího vědomostně soutěžního vrcholu televizní zábavy, který se jmenoval 10 stupňů ke zlaté. Dobrý večer. Právě odstartoval 133. pořad ze seriálu 10 stupňů ke zlaté. Čekají nás 4 napínavá soutěžní kola a ještě něco, to jsme tu dosud neměli. Všichni 4 soutěžící totiž mají všech 5 desítek. Jestli je uhájí i dneska, o tom rozhodnou jejich vědomosti, ale také porota, která zasedá v tomto složení. Profesor Filozofické fakulty Univerzity Komenského Jan Štěuček, doktor věd. Zasloužilý rozhodčí, mistr sportu Alois Sokol. A vedoucí katedry dějin Komunistické strany Sovětského svazu, Vysoké školy politické, profesor František Havlíček, doktor věd. Tretia otázka odboru História Československo-sovietského priateľstva čaká na príslušníka okresnej správy Zboru národnej bezpečnosti v Strakoniciach Karla Voráčka, bytom v Blatnej. Dobrý večer. Odborný poradca a zároveň člen poroty, profesor František Havlíček, doktor vied. Tak tá tretia otázka, pred chvíľou ste povedali, že osudná, dúfajme, že nebude. Poznáme. To uvidíme. Robotnícka trieda Československa a jej predvoj komunistická strana v priateľstve so Sovietským zväzom vždy videli cestu k zabezpečeniu trvalej nezávislosti a slobody československého štátu a zdôrazňovali to najmä v rozhodujúcich okamihoch našej histórie. Vypočujte si tieto slová a povedzte nám, kto, kedy a pri akej príležitosti tieto slová povedal. V bouři lidového rozhořčení a odhodlanosti zmařit úklady reakce musí znít pevně i hlas. Nedovolíme podlomit a rozbít naše spojenectví se Sovětským svazem. Právě dnes se přimkneme k Sovětskému svazu pevněji než kdy jindy. Kto, kedy a pri akej příležitosti tyto slova povedal? Tak tyto slova jsou z projevu Klementa Gottwalda, tehdejšího předsedy československé vlády, na manifestačním sjezdu Československo-sovětského přátelství, který se konal dne 22. února 1948 v Národním divadle v Praze. Soudruh velmi konkrétně zodpověděl otázku. Já bych jenom označil to prohlášení přesně, že přijal manifest. Jinak tam, velmi podrobně zodpověděl na položenou. Bylo zdůrazněno ještě to, že jakékoliv útok na československo-sovětské přátelství se rovná prakticky vlastní zradě. To tam bylo prohlášeno v tom, že...
Zřízení tehdejších mocipánů v 80. letech už tak často nerezonovalo břeskními vojenskými pochody či masovými zborovými zpěvy, jako v krvavých 50. letech. Hlas zlehka poučeného, nicméně pomalu, ale jistě trouchnivějícího režimu se spíš podobal právě tomu, co člověk slyší z některých rádií i dneska. Střední proud tak v první polovině dekády zalidnila celá řada nových loajálních obličejů, které ve vhodném poměru naředili stárnoucí garnituru socialistických entertainerů. Povídá, tak se povídá, že máš ve všem nejvíc úspěchů. Šeptají to lístky stromů v alejích, šeptají to výsky i holky v kolejích. Povídá, tak se povídá, že jsi největší přítel všech přítelkyň. Šeptají to známí, známí šeptají, všechny kolem známí, že z nich roztají. A to vše samozřejmě rámovalo hodně divné a od začátku dokonce manipulované zpravodajství. Dobrý večer. Jak jsme vás už informovali v přímém přenosu i z televizního záznamu, konalo se dnes v Moskvě poslední rozloučení s Leonidem Iličem Brežněvem. Rudé náměstí, krátce před polednem. Televize se totiž ukázala býti lepším normalizačním nářadím než cokoliv jiného. Všichni na ní nadávali, ale zároveň sledovali. 12 hodin 45 minut. S Leonidem Iličem Brežněvem se rozloučila celá sovětská země. Zněla hymna Sovětského svazu, dělostřelecké salvy, sirény závodů, námořních a říčních lodí, lokomotiv. Na 5 minut byla přerušena práce, lidé mlčky vzdávali čest velikému synu dělnické třídy, moudrému státníkovi. Tak Hanko, a kdo ti teď zaspívá? Já jsem přemýšlela o tom, kdo by to měl být. A ze začátku jsem tedy měla přání velice skromné, jestli by to mohl být například Petr Kotwald nebo Stanislav Hložek. No a potom jsem si řekla, že vlastně přílišná skromnost je někdy na škodu, takže budu radši, když mi zaspívají oba najednou. Spousty rozjařených písniček, zpívaných rozjařenými lidmi, navlečenými do úboru podle dnešních měřítek bizarních. Vlastně byly bizarní podle jakýchkoliv měřítek. Ty hlasy byly všude a všude stejné. V rádiu, v televizi, dokonce i ve filmu, občas i na ulici. A ty skutečně nešťastné případy mezi námi tento muzak pronásledoval i doma. A obejdeš se těžko bez grošů. Já vyčníval jsem z řady už od plukovských let. Tím horší byly pády, tím báječnější svět. Že na něj koukám z výšky, zdáš se mi malinká. Jak výlaz dětské knížky, jak milá vzpomínka. Jsem největší. Jak jen pojmenovat ten pestrý styl, do kterého se vešly sytý tenor Karla Gotta, existenciální úzkost Jana Cézara, citovost nebubnujícího nespěváka Vítězslava Vávry či dětské tužby Darinky Rolincové. Použijeme pro něj výraz, který vymyslel jeden 13-letý nešťastník, když popisoval svoje dílo. Papír zvící školní tabule zaplněný črtami jásajících účastníků prvomájového průvodu. Hubismus. Som ako v rozprávkovom sně. Zvonoček šťastia, aj pre mňa vďaka krásne snie. Vyznání, vyznání, krásně zní. O
poslouchám a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Musím říct, že to vůbec nebyl špatný dárek. To byl dokonce výborný dárek. Darinka Rolincová je 11 let a chodí do 6. třídy základní školy v Bratislavě. Darinko, a my se budeme převléknout. A ty, Helenka. A já. Ty těž budeš zpívat s Jom Karolom. Já budu těž zpívat s Jom Karolom. Ujo Karol, to zní tak krásně. Tak pojď. Ujo Karči se také dá říct. Karle, kdo přišel na ten nápad zpívat s takovýmto děvčátkem? Jiří Zmožek napsal pro mě tuto píseň původně jako solovou, ale mně od začátku připadala, že je jako stvořená pro duet. No a potom přišel textař Zdeněk Rytíř, koupil si československý slovník a bylo to. Režimní propaganda ráda využívala slovo rodina. Zdejší lidé byli členy rodiny československých pracujících, která zaspatřila do širší rodiny Tábora míru, který byl avantgardou rodiny lidstva. Není proto příliš divu, že i česká pop music byla z větší míry organizována na základě rodinného principu. Její pojetí rodiny ovšem vycházelo ze zásad onoho nevždycky pokrevního rodinného společenství, které popisuje třeba slavná Coppolova série Kmotr. Nezabiju, nebojím se, nezabiju, nebojím se. Mám já šablenku, vysekám se. Správná kapela, správná docela. Když v televizním pořadu na pódium nastoupila kapela, kamery se většinou soustředily na zpěváka. V rámci mechanismu české populární hudby to ovšem zdaleka nebyla ta nejdůležitější figura. Tou byl impresario a kapelník, šéf klanu. Velkou část produkce, která se hrála ve státním rozhlase a televizi, totiž obstaralo jen několik skupin. Nebylo jich víc než prstů na rukou nepříliš obratného střelmistra. Tuto skutečnost poněkud zakrýval fakt, že každý klan zněl hlasy několika zpěváků a zpěvaček. A každý z nich se také snažil obsloužit jaksi celou diváckou rodinu. Podle potřeby dopředu vystrčil buď dítě, pubescenta, zkušeného světáka, rozvernou diblici nebo zralou dámu. Tohle rafinované aranžmá trochu kazil fakt, že v každém z těch případů byl zvuk klanové kapely stejný. Respektive stejně hrozný. Na druhou stranu, zrovna na tomhle v té době záleželo jen málo komu. Vyplnit, no, tak řeknu vyplnit. Čím? Vyplním je písničkou, která se jmenuje Superden. Superden v TKM. Dnes byl den, super den, vyšli jsme si spolu ven.
Každý klan se opíral o jakousi podpůrnou síť spřátelených dramaturgů v rozhlase a televizi a lidí z hudebních vydavatelství. Díky tomu měly klanové organizace zajištěn přísun slušných peněz za sice hodně, ale stále stejné muziky. Jakousi první ligu mezi hudebními rodinami tvořily klany Janečkovců, Hanigovců, Štajdlovců a Wagnerovců. Zastavme se krátce u každého z nich. Proč mi stále v hlavě leží to, že na mě nemáš čas? Kroky Františka Janečka byly organizace skutečně proslulá a svým zvukem definovala žánr veksláckého popu. O kapelníkovi Janečkovi se vědělo a psalo, že je doktor práv. Méně se už psalo o jeho napojení na tajemníka komunistické strany pro kulturu Miroslava Millera, který pod pseudonymem Miroslav Melen dokonce přispěl několika žertovnými texty na album dětské hvězdičky kroků Pepíčka Melena. Pro kroky byl charakteristický ten nejtupější diskorytmus a infantilní melodie, občas šmrcnuté něčím v pokleslém italském stylu. Není ani divu, že v tomhle stylu byla kapela schopná napráskat třeba 4 alba za rok. Už je to tak, budem rokovat, zpívat, hrát a usmívat se bez ohledu na oba zemi, co jsme tu, přejem život. Jsou tu kolem prýma lidi, co se vlastně pevně vidí. Už je to tak, budem rokovat, zpívat, hrát a radovat se bez rozdílu generace, svět si moc přál. Mít svůj festival. A tak všichni, co jsme tady, pojďme zpívat dohromady. To, že Michal začal zpívat vlastně náhodou, to asi víte. Když totiž od skupiny Kroky Františka Janečka odcházela Naděja Urbánková, rozhodl se kapelník, že se nový interpret prostě hledat nebude, že se to zkusí z vlastních zdrojů. A ono to vyšlo. Jak je vidět, hledat ve vlastních rezervách se opravdu vyplácí. Takže z hráče na klávesové nástroje Michal Davida se stal zpěvák a ruku v ruce s tím poté i skladatel. No, docela obyčejný příběh, že ano? Pamětníci těžko zapomenou na Janečkem oblíbený kvílivý zvuk kláves a hodně vytažené přechody elektrických bicích. Tenhle nástroj se televizním kameramanům vysloveně líbil. Stálicí Janečkova ansámblu byl samozřejmě Michal David, jehož trochu nakřáplý hlas písním kroků dodával ten správný italianský výraz. Jeho bujarý a předstíraně citový projev zas zvuk kroků odkazoval do jejich duchovního domova, světa životu nebezpečných kolotočů a strašidelných zámků. Pro děti mladšího školního věku měl Janeček Pepíčka Melena. Od 6. třídy výš nastupoval Pavel Horňák. Na dospívající publikum kromě Davida útočila i nezapomenutelná žena vamp Markéta Muchová a šéf rebelů Sagvantofy. Trochu rýmovaně životní moudrosti do hudby kroků vnášel Milan Dyk. Narozeniny dneska máš, tak všechno nejlepší. Narozeniny dneska máš.
hudební vzory, to je otázka trošku těžká, protože naše skupina není v tom hudebním zázemí jednolitá. Jsou to tři rockeři tady. Honza Prokeš jako hlavní, ten má rád skupinu Kings a kytaristu Jeff Becka. Baskytarista Petr Pilař, ten nový člen skupiny, ten má rád skupinu Deep Purple. Víťa Vávra má rád Johna Bonhama, který měl rád Johna Bonhama, ano. A já vycházím tak nějak z vážné muziky a z české tradice. Pokud by člověk bral vážně slova členů kapely Maximum Petra Haniga, měla by hudba téhle formace znít jako Smetanova Má vlast v provedení Led Zeppelin. Její produkce v sobě ovšem měla spíš ukníkanou oslizlost kapely z hotelového baru na nějaké hodně zapadlé štaci. Řekám, že život je jak horský výstup, za velikou láskou chtěla vždycky jít. Trumfem Hanigova týmu byl Vítězslav Vávra. Dále Maximum doprovázelo množství rychle se vynořivších a zase zapadnuvších tváří. Jmenujme alespoň Jakuba Smolíka, Martu Stravovou, anebo světe div se Lucii Bílou. Často jako ztracená si připadá. Dobře vím, že je možná dál se taky někdo sám. Neobjevený, nikým neopuštěný, často jako ztracený si připadá. V zápase s Kroky Maximum zjevně prohrávalo. I tak si ale uchovávalo slušný podíl na trhu. Dlužno podotknout, že své pochopení pro jemnost a romantiku citového života dospívajících mohl Petr Hanik plně rozvinout po revoluci jako provozovatel prvního českého erotického divadla. Divácký zážitek z různých akrobatických souloží v něm podle očitých svědků měli doprovázet mistrovy klavírní improvizace. Mě už to překvapilo vlastně i v Melodii a v jiných článcích interview o nás, vlastně článcích o nás, že se tam píše, jako kdyby jsme mi to vymýšleli právě tak, aby se to dívkám líbilo. Já třeba za sebe, jako za skladatele mohu říct, že já píšu tak, jak to cítím a nesnažím se přizpůsobovat se žádné módě, prostě tak nějak opravdově. A dívky jsou většinou v tom věku kolem 17 vždycky citlivější než chlapci v tom samém věku, takže bych řekl, že snad poznají opravdovost. Klan Karla Wagnera se od světáckých part kolem Františka Janečka a Petra Haniga lišil jakousi okázalou obyčejností. Součástí toho obyčejného chlapáctví byly i husté kníry kapelníka a hlavní pánské hvězdy souboru Petra Reska a také Wagnerův furianský zvyk nosit basu skutečně proklatě nízko. Komerční trhák Wagnerovy stáje ovšem představovali kluci. Petr Kotwald a Stanislav Hložek. Příčina třeštění mnoha dětí a upřímného zoufalství mnoha rodičů. Jejich hit Holky z naší školky zazněl z rádia a televize jako zlatý hřeb programu tolikrát, že ho umějí spolehlivě přespívat i ti, kdo ho už tehdy z duše nenáviděli. Byly holky z naší školky senzační. Naše lásky tříletý. Pá, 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 řekli jsme pá před školkou. Bylo nám právě šest, začalo další dívčí show.
Matkou byla klukům Hana Zagorová, několikanásobná vítězka ankety Zlatý slavík. Ke cti je jí nutno přiznat podpis pod protirežimní petici několik vět, jemuž v létě 89 věnoval několik památných poznámek ve svém památném projevu sám Miloš Jakeš. No tak řekněme, paní Zagorová, je to milá holka, všechno. No ale ona už 3 roky po sobě bere 600 tisíc každý rok. A další, ne 600, 1 000 000, 2 000 000 berou, Jandové a jiní, každý rok. Ty náhodou neprotestovali, ale mnozí z těch, kteří se takhle dobře mají, protestovali. A když s nima mluví nakonec, tak se neví ani, proč to podepsali a co vlastně podepsali. Co vlastně podepsali. Já bych tomu ještě rád dodal, že sovětské publikum je velice citlivé na zpěvákovi niance. Proč? Protože zpěv, hlas má v Sovětském svazu, tak jako například v Itálii, hluboké tradice. Tam chce publikum slyšet hlas, kulturu hlasu. Je to publikum srdečné a to, že mám s ním prostě dodnes dobrý kontakt, je možná jedním z důvodů, proč jsem byl pozván v únoru 87 na Mezinárodní kulturní fórum do Moskvy. Ladislav Štajdl měl ve své stáji superkoně Karla Gotta a díky tomu jeho klan svým významem přesahoval i československou hranici. Kapela se snažila vykazovat i jisté profesionální kvality. Její impresário v ní proto umožnil hmotně zajištěnou degeneraci i zdatným hudebníkům. Svého času vzbudilo dost velký rozruch, když do ní nastoupil basista pražského výběru Ondřej Soukup. Podobně jako Petr Hanik interpretoval i Štajdl některé svoje písně sám. Jeho medový přednes například dovršil soundtrack vypečeného seriálu Zkoušky z dospělosti, kde Štajdl zpíval o slastech a strastech života maturantů, či minimalistický epos o vodovodních kohoutcích. Ty, co hotel Bílá růže jenom trochu znaj, vědí, že tam umývadla dva kohoutky maj. Pravé voda vařící, v levé voda ledová. Když v hotelu Bílá růže poprvé já spal, kohoutky jsem otočil a ruce pod ně dal. Pravá opazila se, levá mě nastydla. Sláva Karla Gotta v rámci Štajdlovy rodiny zastěňovala všechny ostatní. Byla to ovšem rodina početná a úspěšná. Nezbednou dcerku v ní představovala Darinka Rolincová, její romantickou starší sestru Iveta Bartošová a rebelujícího puberťáka Michal Peng. Jitka Zelenková jim všem pak byla světa znalou matkou. Koho to skruší? Život je zkrátka čaroděj. V režii zmíněných klanů probíhaly všechny nejdůležitější hudebně zábavné pořady. Ať už se jednalo o Sejdeme se na výsluní, Telegramiádu, Jedeme dál, a nebo jakože alternativní hit šarádu v TKM. Posluchač písničkové stanice Hvězda pak si jejich tvorbou vstával i uléhal. Možná se mu o ní i zdálo. A plátna nádherná z tvých přání vytváří. Otevřu síně výstavní na dláždění. Barvami tvůj den prozáří. Mezi klany snad existovalo něco na způsob konkurence. Přesto byly příležitosti, kdy bylo na místě předstoupit před publikum a předvést, že všichni táhnou za jeden provaz. Takový moment jistě představovaly volby, třeba ty v roce 86.
Pro tuto příležitost si naši umělci připravili ten nejhezčí dárek, společnou píseň. Ve studiu se sešli příslušníci všech klanů i solitéři, kteří patřili ke stálicím české pop scény. Jeden z nich, Jiří Zmožek, také toto svěží dílko napsal. Na tuto příležitost se všichni vymódili tak nějak civilně. Přes všechno to pozlátko to přece byli jedni z nás, voličů. Akce se tehdy nakonec vyplatila, volby dopadly dobře. Však jsme si taky tehdy všichni oddechli. Tak jsme opět tady, jsme tady, my jste tady, vy jsou tady umělci s hlasem i bez. Jsme prostě všichni, jsme nabití energií a očekáváním a už se moc těšíme. Ahoj, zdar, dobrý večer, vítáme vás v pražské Lucerně. Vítáme také diváky u televizní Pobrazovek, ještě jednou dobrý večer. Jsou tady hity roku 1988. V druhé polovině 80. let přichází na scénu postava Rebela. Proti čemu se bouří? Především proti tomu, že jeho spoluobčané myslí jenom na prachy a jejich životy jsou pak vyprázdněné, skoro jako na západě. Náš mladý hrdina se ale nechce stavět do fronty před tuzexem, jde mu o princip. Svět mondénních večírků jej ničí a pokud mu propadne jako Hamlet českého popu Jan Cézar, schytá pořádnou dávku existenciální trýzně. Vem si teď mou viziku, ať víš, s kým máš tu čest. Byl jsem frajer, měl jsem svůj vůz dívek víc. Žil jsem o 106. Měl jsem spoustu známostí, teď jsem zůstal sám. Vem si ten můj bílej cár, je poslední, co mám. A když už jsme u té možnosti, zastavme se u uniformy, která s ní souvisí po celá staletí. Militaristické Československo v mladých mužích cíleně budovalo hrdost na oblečky barvy khaki. A tak se v nich po obrazovce promenoval nejeden umělec. Dával tak totiž dobrý příklad ostatním. Michale, my jsme teďka tady mluvili o tobě, by se dalo říct, že jsi takovej pracovní rekordman. Jak je to vlastně s tou tvojí prací? Tak s pracovními rekordmi to je asi tak, že je první rekord bol za 4 roky. Jsem splnil 7-5 ročnicu. A druhý rekord bol v auguste, to bol na rekord na počet dňa mieru. To bol jednodňový rekord, kde som obsluhoval dvakrát toľko strojov, ako je predpísané pre jedného zoraďovača. Také. V prostředí obchodníků, pracujících na bázi šméčkaření, se až do dnešních dnů uchoval zvyk zapouštět do mužného ochlupení na prsou masivní zlatý řetěz. Usíná už další z večírků, nevnímám a mám strach ze svých snů. Touhy prchavý jsou, sny nám do očí lžou. Touhy prchavý jsou, jak stín za tebou jdou. Tohle je tedy konečné pořadí nejúspěšnějších písniček v hitčarádě roku 1986. Kromě chlapáků existovali ovšem na místní scéně i hladce oholení androgynní cherubíni, jenž svůj co do pohlaví poněkud neurčitý zjev vyvažovali značně výmluvnou mimikou. Jejich poselstvím jakoby bylo, ať je to, kdo je to, hlavně ať jich je hodně. Po písa slzách
Zásadní vliv na šatník některých místních umělců měl snad díky své okázalé umělosti styl New Romance. V televizních estrádách tak člověk často narazil na kapelu, kterou mohl považovat za nějakou místní verzi Visáž, zvláště pak, když u televize stáhnul zvuk, neboť ten byl přes všechny výpůjčky stále hodně old school. Všechno si tvrdil, vítězství je naše. To, kdo si tvrdil podle počítače, že kdo si tvrdil, čím lepší jsou zbraně, tím pevnější je mír. A jak to tvrdil, neustále rostl výsadní klub těch, co měli právo kdykoliv zmáčknout poslední červený knoflík. Fušeřina na pódiu byla vhodně doplňována podobně odfláknutým snímáním, špatnou střihovou skladbou, klipy na jeden záběr či papundeklovou dekorací. Vlastně v tom bylo až něco trochu punkerského. Kup mi knihu. Dobý chrám. V něm tovaru sa kláňame a ten sa kláňa nám. Obchodný dom, to je vlastne našich túžob zrkadlo. Na čo nám to všetko treba, minule ma napadlo. Napadlo. Při vzpomínání na dobu pozdní normalizace se často používají slova jako uzavřenost nebo zatuchlost. Pro naprostou většinu lidí byly tehdy západní hranice skutečně neprostupné. Nebyly však neprostupné z obou stran, takže český televizní divák měl čas od času šanci zaznamenat nějakou tu pozoruhodnou návštěvu. Někdy některá z nich jaksi zdomácněla. Asi nejznámější z takových případů byl původně americký zpěvák Dean Reed, který ze všech dokladů na světě zatoužil po pasu Německé demokratické republiky. Ten dobrý muž byl vždy hotov pohovořit o barbarských praktikách CIA, pročež mu čas od času byla tolerována i ostřeji znějící elektrická kytara. Méně politicky vyhranění, avšak režimem tolerovaní byli i někteří italští zpěváci, především muž s uměleckým jménem Drupy. Jejich kolovrátkovité kantilény režim shledával zcela neškodnými a velkoryse je předkládal masám k hojné konzumaci. Festivaly italského popu patřily také k příležitostem, kdy československá média dovolila divákům nahlédnout do světa západního showbiznisu, pro nějž měla místní propaganda jinak jen slova o povržení. Při takových příležitostech se téměř vždy uplatnil komentátorský talent Miloše Skalky. Jehož rituální zdravice, ostrý obraz a dobrý zvuk patřila k přenosu z festivalu v San Remu stejně nerozlučně jako skupina Ricky e Poveri. A ve druhém pohledu do světa zahraniční populární hudby se dnes vydáme za italskou písničkou. Vypravíme se do divadla Ariston, kde 9. února proběhlo finále jubilejního 35. ročníku festivalu San Remo 1985 a ze soutěžního klání vyšla vítězně skupina, kterou u nás dobře známe, jmenuje se Ricky e Poveri, tedy Bohatí a chudí, a tvoří ji Angela Brambatiová, Franco Gatti, to je ten s knírkem, a Angelo Sotiu.
Daleko hustější frekvenci než vizitace západních exotů ovšem měly návštěvy ze světa spřáteleného. Jakkoliv byl například poměr československých úřadů k roku nepřátelský, pokud pocházel z východního Německa, bylo možné udělat výjimku. Na zdejších televizních obrazovkách tak zdomácněla například skupina Pudis, především díky angažovanému cajdáku Flieg mein Lied nach Hiroshima. Als das Feuer schwieg, doch den keiner kennt in Hiroshima, wo der Stein der schrieb und der Schrieb erinnert euch gut, sonst holt euch nie. Hlad české vesnice po hard rocku alespoň částečně ukájily nahrávky maďarských skupin. Ty už se do televize prakticky nedostaly. Distribuci jejich desek ovšem režim povolil. Vysloveně o světovou úlohu pak sehrála gramoprodejna polského kulturního střediska, kde se čas od času dal sehnat i nějaký ten punk, který v Polsku vycházel i po vyhlášení výjimečného stavu. Návštěvy nejvzácnější ovšem přijížděly ze země přátel nejdražších Sovětského svazu. Vystoupení sovětských umělců se ovšem většinou odehrávala v rámci hodně oficiálních příležitostí, málo kdy jen tak. To by taky nemusel nikdo přijít. Ani ten nejpomatenější politruk si totiž nemyslel, že taková dílka jako třeba píseň Obamu Vladimíra Oniščenka by někdo poslouchal dobrovolně a ještě za to platil. Ураган, стройка века зовется, дорога стальная. Rozvojový svět se tehdy dělil na ten spřátelený a vzkvétající a utiskovaný a tudíž sténající. Vzorovým příkladem toho prvního byla Kuba, domov Fidela Castra, běžce Alberta Juantorény a mnoha hudebních skupin, z nichž některé pod praporem kubánské verze SSM dály celkem slušný karibský jazz. Vůbec folklor měl režim moc rád. Byl to ovšem folklor v podstatě neživotný a bezobsažný, vytržený z kořenů, použitý k ilustraci tvrzení, že autor lidové hudby, tedy lid, má komunisty rád. Publiku se předkládala podobně vypraparovaná hudba z mnoha zemí, třeba i z Madagaskaru. Platformou zástupců utiskovaného světa byl především Festival politické písně v Sokolově, kde jímavé melodie libanonského písničkáře Habra střídali solidarizující se projevy umělců ze šťastnějších zemí, jako byla třeba ta naše. Izrael, co jenom umí, rozhazovat tanky a pumy, zpívala jedna česká kapela okresního formátu. Dobový internacionalismus občas dosahoval rozměrů až kosmických. Významnou složkou reálně socialistického showbiznesu totiž byli kosmonauti. Jejich hojnému využití napomohlo i rozhodnutí vysílat na oběžnou dráhu národnostně smíšené posádky, což přispělo k velkému oživení tehdy oblíbených telemostů. V mnoha jazycích tak bylo možné slyšet vyprávění, jak bylo na orbitě a že zeměkoule je z výšky modrá. A čím se zabývá teď Vladimír? No, já znovu vrnul jsem. Vrátil jsem se znovu k letectvu, ke svému rodnému živlu a létám. Vrcholnou mezinárodní událostí, kde se sešly všechny kategorie umělců, o nichž byla řeč, byly mezinárodní festivaly mládeže a studentstva. Pro zahnívající režimy představovaly příležitost k nanesení mladistvého make-upu. Ulice byly plné alegorických vozů, nadšení členové mládežnických organizací zpívali a diskutovali. Člověk jim skoro škodolibě přál tu povinnost se navzájem poslouchat.
Zdejší noviny sugerovaly čtenářům, že dějiště akce třeba Havana, Moskva, východní Berlín a nebo dokonce Pchjongjang se kvůli festivalu staly hlavními městy světa. Kubánský disident Reinaldo Arenas ovšem ve svých pamětech vzpomíná především na to, že Havana byla v době festivalu z jeho hlediska úžasné místo, protože se tam vždy dalo najít dost cizokrajných a žádostivých zájemců o uspořádání menší či větší orgie. Snad to tedy celé bylo alespoň k něčemu. Zúčastnil se sjezdu i Fidel Castro. Ano, celého jednání se zúčastnil první tajemník ústředního výboru komunistické strany Kuby, Fidel Castro, který velice aktivně vystupoval. Původní český diskotanec, který má název MIM, a naučí vás ho náš další host Jan Nekola. Tak nejdříve ukázka, prosím. Teď. Je to MIM, taneční novinka se tvůrčí soutěže tanečních novinek, složená ze 4 částí, ve které se začínají projevat už ty nové módní směry po tanci, který se nazývali diskotékové. Telemost se dal využít i k dálkovému šíření diskotanců, podobně jako dnes, když se přes net posílají počítačové viry. A propo, poznáváte tu melodii? No ano, Krotitelé duchů, Ray Parker Jr. Tak stačí ukázka, děkuji. Přátelé, je to teď na vás, pojďte se mnou a já doufám, že i v Moskvě naši sovětští přátelé také zkusí se tuto taneční novinku naučit. Takže to rovnou zkusíme. Stojíte před sklem, před zrcadlem, dáte tam ruce na zrcadlo, na sklo. Ano, ty ruce udržíte. Dinery také má zájem. Karl, please. Karle, pojď také tancovat, přece nejsme tak staří, já dobře vím, kolik ti je. Takže ano, Dinery, ano, výborně. Takže ruce na sklo. Tak, výborně, a začneme. Začínáme od pravé nohy dvakrát krok stranou a jakoby ty ruce na tom skle zůstaly. Tak zkusíme. A. Raz, dva, tři, čtyři. Stop. A na druhou stranu totéž. A. Raz, dva, tři, čtyři. Výborně. Pozor. Nic. Teď. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Pozor. Zeď. Nahoru. Dolu. Nahoru. A. Stěna. Dnešní projížďka českou popkulturou 80. let je u konce. Vydechněte a vězte, že příště už bude paskvil zase v normálu. Tohle tematické vydání mělo trojí poslání. Za A vyděsit, za B pobavit a za C varovat. K vyděšení, které tu a tam vystřídal pobavený úsměv, doufáme, došlo. A varovat vás mělo před tím, že ne všechny návraty do minulosti musí být nutně ku prospěchu věci. A zvlášť do osmdesátek. Doby, kdy se morální rozklad celého Československa rozrostl do fatálních rozměrů. Varovat navíc mělo i dotyčné kýčaře a kšeftaře, že na to, co předváděli za minulého režimu, se už zapomnělo. Tak taky někdy dojde seznámení. To vypadá, že jsme vám řekli vše, co jsme říct chtěli. Na úplný závěr vám slovy dnes už zmíněné moderátorské legendy Miloše Skalky můžeme jen popřát ostrý obraz a dobrý zvuk a taky úspěch při snaze udržet si trochu soudnosti. Úkol je to přetěžký, ale my to zvládnem. Vždyť lepší je mít starostí pár, než nemít žádné. Ať si říkaj, co chtěj, jen my dva to své víme. A když tě mám, a když tě mám, nic neslyšíme. Ať si říkaj, co chtěj, my to už nějak zvládnem. Lepší je mít starostí pár, než nemít žádné.
volám. Domem jen proletím, přesto přiznám se ti, že já strach mám. Ať si říkaj, co chtěj, jen my dva to své víme. A když tě mám, a když tě mám, nic neslyšíme. Ať si říkaj, co chtěj, my to už nějak zvládnem. Lepší je mít starostí pár, než nemít žádné. Ať si říkaj, co chtěj, jen my dva to své víme. A když tě mám, a když tě mám, nic neslyšíme. Ať si říkaj, co chtěj, my to už nějak zvládnem. Na co se bát, však my to pak už nějak zvládneme.